strkám auto, hlavu do auta. Hlava. Piči. Jdeš v pondělok do školy. Jo, na tým si. Face. Hej, zůstaň v tom keře, prosím, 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 prosím. Ježiš, ty se kranči. No, to není zase tak nápadná, četa. Já v pondělí budu mít asi day off, tak v úterý a středu bychom dali customky. Kdo dá dřív dá vine, tak bude mít tu Harley. Ne? To je v pohodě. Či? Tak čau, moving je. Ono tam týpek, co tam kepil. To mi nevyšlo. Ježiš, ty seš cringe lord, level maximum. Nevidím ho. OK. Blot. Bingo. Ty píčo, to byl docela dobrý klip. To byl docela načil klip. Tak docela unlucky. Zabehal? Už zabehal? Teď už zabehla. Asi v úterý bych to dal. Tady nic není na tom co řešit, že? Ach, šíš! Dobrý, tam nejdu, to je bovala. Čau, volko. Ještě jednu mám zajebat? To vážně? Z tamtý strany? Jako klidně to dělej, že jo, ale mě postinkovat nebude bráška. Protože to má úplně dog shit range, takže se ti to bude dělat dobře, jak se to klidně házej na ten box. Žiž? Ještě pořád nepochopil, že mě to prostě nebude hitovat. Wow. Vás zvoní? Ty seš tak otravnej do píči s tím lukem. Mě zakázat, vole. Takovým týpkům. Já bych se rád tady vzal high. A to nevezmu, no. A na ke. Zůstanu dola. A to dropl ten z toho háje teď. A dropl, okej, dobrý, sorry, sorry, sorry. Pak vezmu aj blady tu. To jsou dvě devadesátky a... mám háj, takže začalu. Ale láká mě ten háj, kurva. Ještě bych dal jednu hlavu, abych si vyhýlal těch 15 zápek. Pak bych vzal háj. To je strašně vysoká, kámo. To bych chtěl, kdyby to bylo aspoň třeba na dvě schody, kámo.
Ano, tam někdo puše. Jako jestli vyjde to, jestli vyjde moving out sem, tak jdu na high. Prý hlava? Tady běhá týpek. Hele, tam. Kam ta pravá strana, to je dead side, tam dosáhle nikdo není. Moving je úplně na druhou stranu. No. Tak to jsem zvědavý na vás, boys. Jo, to jsem přesně čekal. Okay. Tak. Pojďte vy, kundy. Tak. Spadni dolů, no. Haló, může někdo střílet se mnou? Haló, tady rotou dejci. Haló, někdo? Tady jsou ty lidi normálně úplně brain dead. Kámo, jsi hloupej. Kámo, tady jsou ty lidi tam jak svině do... Ok, ne, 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 ne. Hoši, vy zůstaňte prosím vás v těch arenách, jo? Vy nezapínejte jakýkoliv turnaj. Jak chudáci lidi, ty vole, v lobby. Nemám matro. To je super, že nemám matro. Kamo, já jsem nedal žádný kill prostě. Protože všichni rotují, ale ti borci střílí jenom do mě. Někdo jde matro. Jakože halo? Kolik mají ti borci matra? To není moc dobrý toho. Jakej vám vám do tlamy. GG. Kam to byla strašně scuffed hra. Kamo, proč ti borci nestříjeli ty tejpky, co rotovali? Prostě oni fokusují high, když tam rotují tejpci úplně mimo zónu. Ta fuck, kurva.